voda. Než se z přírodních zdrojů dostane do našich domácností, prochází náročnými úpravami a čištěním. I přesto v ní ovšem v malých koncentracích přežívá bakterie Legionella. A jak voda putuje do měst, sídlišť, hotelů a nemocnic, kde se pro naše potřeby ohřívá, mění se i její kvalita. Legionely mají schopnost se v teplé vodě množit a postupně mohou zabydlet celé vodovodní systémy. Stejně tak jsou rizikové studny rodinných domů nebo termální prameny, které na základě lázeňského zákona není dovoleno dezinfikovat. Všude tam se s bakterií Legionella setkáváme. Jaké nebezpečí pro nás představuje a co o ní víme? Legionely byly objeveny v roce 1976 v souvislosti s epidemií ve Filadelfii, kde se nakazilo více než 200 účastníků sjezdu amerických legií. 34 z nich nákaze podlehlo. Od té doby bylo popsáno více než 50 druhů legionel, z nichž nejzávažnější je Legionella pneumophila. Ta vstupuje do organismu inhalační cestou infikovaným aerosolem. Způsobuje buď mírnější formu nemoci, pontajickou horečku, podobnou chřipce, nebo těžký zápal plic, takzvanou legionelářskou nemoc, a ta, pokud není včas léčena vhodnými antibiotiky, často končí úmrtím pacienta. Ročně zaznamenáváme asi 120 případů tohoto onemocnění, úmrtnost se pohybuje kolem 15%. Prevencí je především omezení tvorby aerosolů a minimalizace výskytu legionel v rozvodech studené a zejména teplé vody. Zdravotní ústav Ostrava nabízí komplexní služby pro řešení problematiky legionelových infekcí jak pro provozovatele, tak pro epidemiology a lékaře. Národní referenční laboratoř pro legionely je důležitou součástí zdravotního ústavu se sídlem v Ostravě. Toto specializované akreditované pracoviště nabízí komplexní řešení problematiky legionel. Tak legionely jsou přirozeně vodním organismem a jsou nedělnou součástí našeho životního prostředí. Kolonizují vodovodní systémy velkých budov, hotelů, nemocnic, ale i rodinných domků nebo sídlišť. Jsou problémem technickým a jako k takovým je třeba k tomu přistupovat. Preventivně se musí vždycky posoudit projekt, finální design, musí se posoudit vlastní provedení, navržené materiály a potom i vlastní údržba a provoz. Jakékoliv opomenutí tady má za následek to, že legionely na to rychle reagují a množí se. Na základě našich laboratorních výsledků pak mohou klinici poměrně rychle léčit a epidemiologové mají vodítko pro hledání možného zdroje nákazy. Všechny tyto nákazy se povinně hlásí do Evropského centra pro kontrolu nemocí ve Stockholmu a to pak uvědomí národního koordinátora, který by měl zajistit prošetření tohoto problému. Provádíme skutečnou analýzu rizika, která je založena nejen na technické inspekci vyšetřovaného objektu, ale jsme schopni zhodnotit i nebezpečnost nalezených kmenů legionel. To je právě také důvod, proč si nás najímají velké hotelové řetězce a stejně to platí i pro velké nemocnice. Naše certifikáty mají evropské uznání. Díky špičkovým odborníkům s mezinárodními zkušenostmi poskytuje Národní referenční laboratoř pro legionely cenné služby odborné i laické veřejnosti a přispívá tak výrazně k ochraně veřejného zdraví.